Na severovýchodním cípu České republiky, kde se setkává hranice Česka, Slovenska a Polska, žije hrdý a starobylý lid – Goralové. Jejich kořeny sahají až do 15. století, kdy se usadili v Karpatech. Byli pastevci, dřevorubci i bojovníci, kteří znali hory lépe než kdokoliv jiný. Udrželi si svůj jazyk, kroje i hudbu a dodnes tančí, zpívají a vyprávějí legendy s takovou vášní, jako by čas v horách nikdy nepokročil. Goralé nejsou jen součástí historie, jsou živým důkazem síly tradice a hrdosti na vlastní původ. Kdo jsou a jak je vnímají dnešní lidé z Jabluňkova? Tak, to byla písnička Za Jablunkovým šedým mil. Jablunkov bylo taky centrum, jakoby hlavní město tutaj naší Goralie, tego regionu. Je tam Moran. O, bravo. Po našemu Mařanna.